Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je poslanec SPD, poslanec sněmovny SPD, člen Rady Evropy pro zahraniční a migrační politiku Jiří Kobza. Pane poslanče, vítejte opět po čase u nás ve Svobodném rádiu. Dobrý večer. Dobrý večer vám, dobrý večer posluchačům, všem vlastencům a ostatním disidentům, kteří nás poslouchají. No. V první řadě velice krátce, protože vy máte na starosti zahraniční politiku Evropské unie České republiky, tak se tomu budeme věnovat, ale přece jenom... Jenom v rámci hnutí teda. V rámci hnutí samozřejmě. Teď bych rád se zeptal, co se to děje v té sněmovně. Já jsem dneska četl, že se tam zase Piráti pustili do Andreje Babiše, že se vytahují staré záležitosti, například s panem Faltinkem, to je z roku 2016 nebo 2017, dneska máme 2019. U toho Ondráčka, jak tam hrál na tu kytaru, to je taky dva roky staré. Prosím vás, vysvětlete nám, pane poslanče, proč to teď vytahuje ten mainstream na světlo boží. A to nejsem příznivcem Andreje Babiše, naprosto ne, ale proč to vytahují teď? No, víte, to jsou takové věci, které se vždycky zázračně objeví pár měsíců před volbama. Tak, asi. A evropské volby, které přicházejí, tak je předpoklad, že budou skutečně přelomové, protože je naděje, že vlastně ta vláda socialistů, kteří devastují Evropu posledních 40 let, by mohla konečně skončit anebo se dočkat značného omezení díky tomu, že vlastenecké a národovecké strany vlastně by se měly dostat do Evropského parlamentu v dostatečném počtu, aby vytvořili tu takzvanou blokační třetinu. Takže když si vzpomeneme například na tu Kubiceho zprávu, která se zázračně objevila dva měsíce před volbama, tak v podstatě ta souhra těch akcí, které se nyní dějí a jejich načasování, je skutečně, abych to řekl, vybízející zamyšlení, protože na jednu stranu obrovský diplomatický úspěch, že premiér si zajel do Ameriky popovídat si s Trumpem na chvilku a manželky si tam popovídali, což je hezký. A ty si rozuměli, prej. No a v ten moment se tady najednou začnou vytahovat dva roky staré případy, například onoho flámu současného předsedy Vondráčka, předsedy parlamentu, který tenkrát nebyl předsedou, ale který, když byla sněmovna jako ten sál v rekonstrukci, tak s kolegou Janulíkem vzali kytary a šli tam vyzkoušet akustiku. Což mimo samozřejmě oficiální jednání, to bylo v rekonstrukci. Ale to bylo v rekonstrukci, ano, to bylo uzavřený celý, jasný, jo, tu dobu. Ano. Jo. Takže opravdu o nic nešlo, o žádné znectění a takové, že jo. Navíc ještě, jak říkali, že na ten pultík vyskočil v botách, tak to vysvětloval, že prostě truhláři to měli brousit druhý den a že jim právě řekli, nesundávejte si boty, nebo si vrazíte třísku do nohy. Mm-hmm. Jo. No a takže... Ale to teďko najednou se z toho udělá obrovská tragédie. A největší tragédie je, že třeba to vyvolávají lidi, kterým nevadily akce skupiny Pussy Riot. Ano. Jo, nepohoršovali se nad tím, že udělali koncert v pravoslavném chrámě za bohoslužby, nepohoršovali se nad tou ekologickou metodou rozmražování zmrzlých kuřat, co předváděla jedna z členek právě v nějakém supermarketu. Jo, takovýhle věci jim nevadily, ale teďko prostě se hodilo, že jsou eurovolby, tak je nutný exhumovat takovýhle věci, protože... Vytahovat kosnice ze skříně, ano. Protože nic lepšího na ně neměli. Stejně tak těmto lidem, především to byli Piráti, co si budeme povídat, tak no, tam byla celý ten demoblok. Demoblok. No tak, když je to jedna banda. Tak je zajímavý, pane poslanče, že ač tady máme vyhlášku, nebo jestli je to zákon nebo nařízení, že se nesmí určitý počet metrů, myslím, že 200 metrů od sněmovny, 200 metrů od Strakovky, pořádat demonstrace. Takže když tam byla demonstrace proti Babišovi, tehdy,
a házeli na něj nějaký ty flašky, nebo co to tam má? To bylo 11. července loňského roku. Takže se nic nedělo? No, já jsem kvůli tomu interpeloval tehdejšího ministra vnitra Hamáčka, protože samozřejmě mě to pohoršilo, protože zaprvé ti demonstranti tam dělali neuvěřitelný randál ještě ve 2 hodiny ráno. A tam existuje nějaká policejní hodina, že se nesmí hlomozit po 10. hodině večer. To za prvé. A za druhé, bylo to ve Sněmovní ulici, která v zákoně o shromažďování je jmenovitě určená jako místo, kde se nesmí konat tyhle záležitosti. Ano, A tam stálo 40 policistů nečinně, kteří prostě přihlíželi, ale neměli rozkaz k zásahu. Jo? Takže potom je samozřejmě otázka, ministr mě odpověděl, že se nechovali natolik agresivně, aby byl důvod k zásahu. No tak já si myslím, že jestli někdo po premiérovi hází flašky s pitím a pokřikuje, že ho mají pověsit, tak jako to mně přijde agresivní dost. Nehledě na to, že zákon musí občany dodržovat striktně. A minimálně 2 zákony tam byly porušovány. A policie nic. No a policie nic, samozřejmě. No. Já jsem potom četl vyjádření ale toho. Tím nechci, prosím vás pěkně, tím nechci obviňovat ty policisty. Ne, já neříkám, no. Ty dělej na rozkaz. Ale já jsem četl vyjádření velitele toho policejního jednotky, co tam byla. A on říkal to též, co říkal vám Hamáček. Že to vyhodnotili, jako že to není nebezpečné, že tam k ničemu nedocházelo a že kdyby začalo to k něčemu docházet, že by okamžitě zasáhli. Asi teda házení flašek petláhvy s pitím na premiéra asi podle tohoto policisty není nic závažného. No, potom je otázka, k čemu by teda muselo dojít, aby zasáhli. Že? Asi ke střelbě. No, nevím. Nicméně... Ale když se vrátíme do toho, co se děje teď před volbama, tak já si myslím, že ještě se můžeme dočkat leda z čeho, protože skutečně ta síla, proti které jdeme, a to, že jsem pozdravil všechny disidenty, to nebyl pokus o vtip. Já skutečně vidím, že se dostáváme do pozice disentů. Ano. Tak my pracujeme na tom, aby lidi, kteří naprosto neomezeně vládli v Evropě posledních 40 let, tak aby si šli hledat práci a prostě přestali škodit. A samozřejmě jako oni nejsou ochotní se toho vzdát, nejsou ochotní vzdát se svého luxusu, svých peněz, své moci, kterou mají. No a vymýšlí si všechno, co se dá dělat. Že? A můžeme čekat, že i do těch voleb, stejně jako do sněmovních voleb, se najednou začnou objevovat nějaké nové partaje, že každá bude mít kousek našeho programu a budou se snažit vydávat se za vlastence, aby odtrhli prostě z té hlavní vlastenecké fronty určitý zlomek procenta hlasů, aby prostě ten vliv nebo ten počet těch delegátů, kteří se dostanou do Evropského parlamentu, byl co nejmenší. No a, myslím, a tady z vlasteneckých stran. Tady. Ano, samozřejmě. No, vlastenecká strana v tom sensu stricto, která působí dlouhodobě a konzistentně tady na politické scéně a která má naprosto jasný program a naprosto jasnou vizi budoucnosti, tak to je jenom jedna, a to je SPD při vší úctě ke všem ostatním kandidátům. Nemají šanci. Pane poslanče, vy jste tady prohlásil... No, mají šanci sebrat si svoje zlomky procent. Tak, to jenom k tomu budu komentovat. Já jsem si spočítal u parlamentních voleb, všechny ty takzvané vlastenecké strany, které volali po sjednocení opozice. Bylo jich 18. A oni sebrali dohromady 6,47% hlasů. Správně. Všech. A já jsem tak už kolikrát tady rádiu říkal, jestliže oni řvali, nebo špatný slovo, křičeli o sjednocování, tak měli na mysli, aby je Tomio Okamura SPD vzalo na volitelná místa ty předsedy. Ale já to vidím i opačně. Jestliže jsou to skuteční vlastenci, tak neměli jít do voleb a měli doporučit těm svým několika členům, aby volili SPD, že to má větší šanci. A kdyby byla SPD k výsledku, který dosáhla ještě 6,47%, no tak by byla druhá nejsilnější. Tak ty karty byly rozdaný úplně jinak. Tak. Já bych, jestli dovolíte, tady vysvětlil trošku tu matematiku politickou. Protože v politice 2 a 2 nejsou 4. Většinou 2 a 2 jsou 3. Vysvětlím proč. Vysvětlete. Představte si, že strana, která je středová, se spojí s nějakou radikální stranou.
dohromady. Co se stane? Pro voliče té středové strany najednou začne být příliš radikální, tak od ní část voličů odstoupí. A z druhé strany pro část voličů té radikální strany začne být málo radikální, takže taky ustoupí. Jo, takže jsme na těch třech. Ale přitom každá zvlášť má ty svoje dvě, ten koeficient třeba. Jo, a v momentě, kdyby pochopili, že se jedná o společný cíl, protože budoucnost našich dětí, ať si říká, kdo chce, co chce, je náš společný cíl, tak bychom mohli dosáhnout daleko víc, ale přesně, jak říkáte, tato logika, politická matematika, volební matematika, bohužel naráží na ambice vůdců těchto lidí skupin, protože mě samozřejmě taky před volbama volalo x lidí a Tomiovi volali a proč se nechcete sjednotit a proč nechcete se spojovat s náma, takový, já říkám, dobře, no a jako kolik vás je? No nejmín 60. Jsem říkal, dobře, ale nás je 8 tisíc, tak jak si to představujete, že bychom se spojili? No, že bych byl trojka na kandidátce. No, přesně, jo, o to jim jde, no. Ale to je strašně nevyvážený. Hmm. To přece jako musí ty lidi být aspoň trošku soudní, aby chápali, o co jde. A je tady ještě jedna věc zapotřebí zdůraznit. To politické hnutí, to je alfa a omega, když chcete něco změnit. Protože sám o sobě můžete chodit nadávat po hospodách a to jsou řeči, které v té hospodě zůstanou, s kterýma nic nepořídíte. Ale ta politická strana nebo politické hnutí, to už je fórum, které vám dá možnost říct něco někde, kde vás lidi budou poslouchat. Jo? A samozřejmě, čím víc stran a straniček půjde jedním směrem, tak o to víc ta jejich síla se nespojí, ale naopak se rozdrobí. Ano, je to přesně opačně. Tam je jediná možnost spojení, prostě se spojení ke společnému cíli, to znamená, já říkám, určit společného nepřítele, který je naprosto jasný, že v dnešní době, a říct si dobře, tak když tam půjdu, tak výsledek bude ten, že podrazím tu kandidátku, protože samozřejmě mě nikdo nezná, nebo znám mě 60 příslušníků a nebo přívrženců, ale když budu na té kandidáce, tak aby ta strana prošla, tak musí dostat 1 000 000 hlasů. Jo? A z toho 1 000 000 lidí, jestli mě zná 60, tak ten ostatní mě volit nebudou. Jo? Ale můžu dát aspoň těch 60 hlasů, že tam půjdou lidi, kteří jdou za mým cílem a jdou prostě se poprát za budoucnost téhle země tak, abych to dělal já, anebo podobně, abych to dělal já. Prostě hledám si nejbližší hnutí, které je ideově nejbližší tomu, co se mě líbí. Jo. A to podpořím. Pane poslanče, už před, jsou to teď troje volby, třetí volby, před kterýma vás jakýsi anonymní člověk říká si VK z Aeronetu, napadl a obvinil. Už to udělal před s krajskými volbami, před sněmovními, před komunálními, tak před čtvrtými volbami, teď to znova. Teď přišel s tím, vy jste mluvil o blokační třetině v parlamentu. Teď jsem četl, já to nečetl, pošle mi to jeden náš posluchač, mi to tam přeposlal, přišel s tím, že ona blokační třetina v parlamentu, europarlamentu, je výmysl Tomia Okamury, že nic takového v Evropském parlamentu není. Tak asi má jiné informace, než máme my. Tak vysvětlete, jak to ve skutečnosti je. Že tam opravdu ty 30% poslanců to stačí zablokovat. No, stačí zablokovat určitý zákony, které by tím měly projít, ale tady je zapotřebí chápat, že Evropská komise si vytvořila prostě různé názory, různé kličky, nástroje, jak vlastně protlačit ty věci, že buď to tlačí jako zákony, nebo jako direktivu, nebo jako doporučení. Jo. A každá jde jiným směrem. Navíc jsou tam ještě věci, které jdou přes Evropskou radu, přes radu ministrů. Jo. Takže ono to není úplně samospasitelný, ale někde prostě musíme začít. Přesně tak. Jo. A ten Europarlament má jednu obrovskou výhodu oproti všem těm ostatním nástrojům. A to je ta, že tam je jasně vidět vůle občanů.
do jaký míry se dali zblbnout, nebo do jaký míry pochopili, o co jde, nebo do jaký míry pochopili, že vlastně ta budoucnost není v zaplavení Evropy migrantama, není v islamizaci, není v rozvratu národních států, není v převodu národních států do bezprávných euroregionů, který budou čekat s čepicí v ruce, jestli dostanou nějakou dotaci nebo nedostanou, který jim bude rozdělovat zase Evropská komise na základě peněz, který jim předtím sebere. Jo? Že nebudou smět si dělat vlastní politiku obchodní, vlastní fiskální politiku, nebudou si smět dělat vlastní imigrační politiku, zahraniční politiku, protože toho všeho jsme se zřekli, když jsme podepsali Lisabonskou smlouvu. Tak ono to bylo už Maastrichtu, ale Lisabonská smlouva, ta je nejtvrdší. No proto my právě říkáme, že náš pohled na spolupracující Evropu je zhruba někdy před Lisabonem, před Maastrichtem, před Schengenem. To znamená Evropa, která spolupracuje na bázi těch čtyř základních svobod pohybu osob, služeb, zboží a kapitálu, ale která si může chránit vlastní trh, může si vytvářet vlastní kvóty, vlastní cla, vlastní tarify. A hlavně bránit vlastní hranice. A mít hlavně vlastní měnu. Ano. Protože to je nejdůležitější. Vlastní měna. Uvědomte si, že třeba průměrné zadlužení států eurozóny je 85% HDP. Hmm. Zatímco u nás, kde máme korunu, kterou střídavě mainstream poplivává a pomlouvá, tak máme 35% HDP. My jsme na poloviční míře. Hmm. A některé státy eurozóny jsou na 150-180%. Vys Itálie třeba. Takže já když jsem diskutoval právě na téma Brexitu, myslím, že to bylo v České televizi, jo, tak jsem říkal, aby si lidi uvědomili jednu věc, že z mainstreamu slyší, že prostě Brexit je něco, co je srovnatelné snad s Armagedonem. Jo, konec všeho. Ale to přitom tak vůbec není, protože v momentě, kdy dojde k Brexitu, tak se evropská hranice posune z Británie do Francie. Pro Anglii to znamená co? Že padnou tarify nařízené z Evropské unie a Velká Británie si začne dělat svoji vlastní obchodní a dovozní politiku. Začne si chránit svůj pracovní trh, pracovní místa, bude obchodovat s kým bude chtít. A výsledek tudíž bude ten, že zboží, které je dovážené ze zemí mimo Evropskou unii, taky může zlevnit ve Velké Británii. A i když se předpokládá, že třeba libra klesne, tak ty lidi to vůbec nemusí zaregistrovat. Ale naopak stoupá. Ale přesto všechno libra naopak stoupá. Přesně jak říkáte. Takže ta samostatnost těch států, aby si hlídali svůj vlastní blahobyt, aby nepřipustili, že veškerá přidaná hodnota, která je vytvořená, byla vysávaná do zahraničí. Jo. A v podstatě, aby se dostali do té pozice, jak je Česká republika, se u nás říká, že máme sice úžasné makroekonomické údaje, ale že jsme bohatý stát chudých lidí, protože všechno, co se tady vytvoří, vlastně odsávaný ven. Ano. A to je to též, jako když nás lidi napadají, nějaký ty v uvozovkách experti, že když by došlo k Evropské unii, že přijdeme o 300 tisíc pracovních míst. Pane Kapole, v České republice je 520 tisíc cizinců na pracovní povolení. 630 tisíc celkem. Jo. Takže pokud tady dojde ke ztrátě nějakých pracovních míst, to nebudou naše pracovní místa. To budou pracovní místa cizinců, které si sem dovážejí právě prostřednictvím agentur, ty firmy, které u nás podnikají. A v momentě, kdyby došlo k tomu, že by si řekli, tak Češi se rozhodli, že tady zavedou 5% clo nebo nějaký tarify, zavedou další zdanění, povinnou reinvestici části zisků, podobně jako Maďarsku, omezení repatriace čistých zisků a podobně. Vrátíme se třeba ke zdanění dividend, které zrušil ministr Babiš. Ano. No tak co se stane? No tak si seberou zisky, že jo, tady tu halu nám nechají, co tady postavili, no a ty zahraniční dělníky pošlou domů. To je celý. Jo? Takže stejně jako u Brexitu, ani u Chexitu by nedošlo k žádnému Armagedonu, žádné zkáze všeho, protože by to běželo tak nějak víceméně jako mimo nás. Ano, ono by to bylo. Já jsem tady měl ekonoma, pracuje mimo jiné i ve sněmovně pan Martin Kunštek.
A ten říkal, když jsem se ho zeptal... Velmi šikovnej, vzdělaný pán. Když jsem se ho zeptal, co by se stalo, on říkal vůbec nic. To jsou jenom hrozby a zbytečný, řekl bych, strašení obyvatel, no, aby nechtěli vystoupit. Ale, pane poslanče... Pardon, já bych ještě doplnil, jestli dovolíte, a doufám, že mě to naši posluchači odpustí, že je tam do ekonomiky, ale kromě Evropské unie v celém světě platí, nebo respektive u 145 signatářů, platí pravidla Světové obchodní organizace. To znamená, i kdyby Británie odešla bez smlouvy, která je potupná, která je zavazující, která v podstatě vypadá tak, že Velké Británii zůstanou závazky, ale přijde i o ta omezená práva, která měla dosud, no tak začne pracovat podle pravidel Světové obchodní organizace a prostě jede se dál močálem černým podél bílý skal a vůbec nic se neděje. Jo? Když podle těch pravidel může fungovat těch 145 signatářských zemí, tak jako proč by najednou tím, že odejdou z diktátu Evropské komise, se měl zhroutit v Británii svět? Nezhroutí. Přesně tak. Přesně, jak to řekla královna Alžběta, která když jí informovali o tom, že se chystá snad odchod Velké Británie z Evropské unie, a ona na to říkala, no a co se má jako dít, když odejdem? Zaprvé si vzpomínám, maně si vzpomínám na Margaret Thatcherovou, která... Ta by se jim hodila teďko. Ale ta říkala, když jich bylo řečeno vize Evropské unie, tak říkala, jestliže státy, které půjdou do této unie, tak si podepisují rozsudek smrti v podstatě. Bude to znamenat konec suverénní Evropy. Ona to věděla. Ale měla naprosto pravdu. Přesně tak. Jo, protože teď celá ta aféra těch dvou let jednání okolo Brexitu, to je jenom jedno jediné. Za prvé potrestat a šikanovat Velkou Británii a odstrašit případně tak další státy, protože už se mluví o Frexitu, jo, protože Francie je na pokraji občanské války už třetí rok, o čem se taky samozřejmě u nás moc nemluví, u nás maximálně pustí pár žlutých vest, jak se někde mydlej s francouzskýma policajtama. A to ještě nejsou žlutý vesty pravý, ale je to Antifa většinou. Ale jsou to tyhle si ultralevicový bojůvky. A zrovna tak se mluví o Chexitu, zrovna tak Itálie říká, že by se bez Evropské unie radši obešla a prostě... Uvažuje dokonce tam byl, Finsko. No, tam byl takový zajímavý moment, když přišel komisař Oettinger a snažil se vysondovat u nás v parlamentu, jestli bychom souhlasili se zvýšením členských poplatků, když odejde Velká Británie. No a kolega Skopeček z ODS se ho zeptal, když odejde Velká Británie, tak dojde k výraznému snížení administrativy, tak by teoreticky se měly ty náklady snížit a ne zvýšit. Jo? No a on současně jako v druhé ruce ještě držel Dublin 4 s těma drakonickýma pokutama vlastně za každého nepřijatého migranta, kterého by k nám chtěli přerozdělovat. A já jako obyčejný člověk jsem na to koukal a jsem říkal, tak já tomu rozumím tak, že prostě nám říká, buď to zaplatíte dobrovolně, nebo to z vás vytlučeme pokutama, protože vám sem pošlem 35 tisíc migrantů a vy je odmítnete, tak za každého 250 tisíc eura máme to doma. Jo? A to je způsob jako toho naprostého nátlaku a vydírání, jakým Evropská komise jedná. Jo, a to je samozřejmě pro nás nepřípustný. A nejsme ochotní jako přistoupit na to, že přestaneme existovat jako stát a jako národ. A že najednou se změníme v Kalergio světle hnědou rasu s IQ pod 90, aby jsme byli dostatečně šikovní a mohli pracovat, ale dostatečně hloupí na to, abychom nepochopili, že otročíme. Aha. Protože pane Kapale, pakliže pracujete poctivě s nasazením a na konci měsíce jste rád, že poplatíte faktury a zůstanete v černých číslech, tak otročíte za byt a stravu. Za nic jiného to není. Ano, je to tak. A to je způsob života, který my teda jako odmítáme se nechat vnutit. A který nám chtějí nadiktovat. Ale oni nám ho už vnutili. Ano. Když si podívejte, víte, že bydlím na venkově a vím, kolik lidi vydělávají okolo mě a jakým způsobem žijou a že se oblíkají v second-handech a kupují si nejlevnější potraviny a přemýšlí, že si nemůže koupit plzeňský pivo, ale že si může koupit jenom nějaký bráník v plastu za 6 korun litr. Jo, prostě vidím, jak žijou a vidím, za kolik žijou, já to vím. A to ještě nemluvím o lidech, který
jsou na ulici, nebo kteří jsou bezdomovci a kteří se snaží nějakým způsobem se protloukat tím životem. Dokonce i Česká televize připustila, že jich je 64 tisíc registrovaných. Což to je okresní město, no. Pane Kapale. 64 tisíc lidí. No. Takže a to jsou lidi, na který stát zapomněl a na který se vybod a prostě jako ta ekonomická situace je prostě udělaná tak, že my jsme dojná kráva, kterou nekrmějí. Hmm. Na kterou se spoléhají, že prostě vždycky si kus trávy někde ukousne. Jenomže ono už je to tady sežraný všechno. Je to tady sežraný, no. Vyčítají taky SPD, ti takzvaní jiní demokraté nebo demoblok a piráti a vůbec i některá alternativa, bohužel, že zatímco jste tvrdě prosazovali Czechzit, to znamená vystoupení a tvrdě jste prosazovali přijetí zákona o obecném referendu, tak najednou jste od toho upustili a naopak se snažíte dostat se do europarlamentu. A oni vám vyčítají právě to, že jste totálně změnili svůj volební program. Myslíte, že to, jak to vlastně... Já děkuju za tuhle otázku. My jsme teda volební program rozhodně nezměnili. A nebo nedodrželi. Naše představa je spolupracující Evropy ve smyslu EHS, jak jsem říkal na začátku. Anebo států, které budou spolupracovat, byť třeba s Evropskou unií, ale jako nečlen, to znamená stejně jako státy EFTA třeba. EFTA, ano. Jo? A do toho stádia, jak jsem říkal, EHS, nebo do toho stavu, se lze dostat dvěma způsoby. To znamená buď vystoupit z Schengenu, vystoupit z Maastrichtu, vystoupit z Dublinu, vystoupit z Lisabonu. Smlouvy myslím samozřejmě. To je jedna věc. A nebo Czechzit jako takový a vlastně začít tu Evropu budovat ze spoda. Jako představa, že kdybychom vystoupili z Evropské unie, tak že prostě všechno tady spadne, je samozřejmě scestná, protože představa, že nás okolní státy začnou objíždět, aby nám nedali vydělat tady na mýtu a na pohonejch hmotách a takový, je naprosto scestná představa, že Škodovka to v Kvasinách a Mladé Boleslavi zabalí prostě a odjede někam jinam, je taky naprosto divoká. Nebo že odejdou řetězce. Nebo že by odešly řetězce samozřejmě, protože jinde totiž nemají řetězce tak volnou ruku, aby v podstatě byli schopní drtivou většinu zboží dovážet. Všude jinde, to by žádný Arab nepřipustil tady to, co tady je, jo. Všude jinde mají předepsaný, že třeba 80% musí být domácí produkce. A ne, že prostě tam bude maso, který je to, tele se narodilo v Německu, pak ho převezli do Belgie, mezi tím ho zabili ve Švédsku, naporcovali v Polsku a se salmonelou ho přivezli do Čech. Jo. Jasně. To mě pobavili právě to řízení, že máme skončit kontroly zdravotní toho polského masa, ano. Tak jsem říkal, správná reakce měla být celou Evropskou komisi pozvat do Čech na oběd. A dát jim salmonelový. A dát jim kuře a hovězí. No. Ano. Další taková věc, která tady se traduje, koluje, a to je, že pokud bychom vystoupili z Evropské unie, říkají to někteří odborníci, takže by tady nastal hlad. My jsme se teďka bavili o tom, že to je nesmysl, ale mě zajímá jiná věc. V roce 89, pane poslanče, jsme byli z 97% potravinově soběstační, nebo 96%. Tam ten zbytek to byly ty jižní plody. Jinak všechno jsme si tady dokázali vyrobit. V současné době to je asi 14,7%. Jak se SPD dívá na to, že tady je totálně zlikvidované zemědělství? Ale... V roce 89 nebo v roce 90 pracovalo v zemědělství 32% lidí. Dneska pracuje 4%. Ale pane Kapale, to není jenom zemědělství. Já to je školství, armáda, všecko, prostě všechno to má jeden společný jmenovatel a to je ten,
že jsme cíleně a systematicky připravováni o možnosti obnovit tyto obory. Ano. To znamená, tady není osivo, nejsou tady stroje, není tady dobytek, protože díky nízkým cenám, tak v podstatě farmáři se zbavovali prasa, zbavujou se dobytka, zbavují se krav. Víte dobře, že v loni byl velký problém se senem, protože nebyla, díky suchu nebyla druhá senoseč. Takže zase byl další důvod zbavovat se krav, protože ti zemědělci jim neměli co dát. Já to vím, protože u nás zemědělec, aby zachránil svoje krávy, který, to je starý pán, který opravdu jako se v těch kravách vidí a miluje je, a ty krávy se u něj mají neskutečným způsobem, protože on je nechává venku, stela tam a ze všim prostě jako nedojí je nic, nechává je prostě tam růst, krávy naprosto v pohodě. Tak musel spásat o zimy, aby ušetřil seno na zimu. Takže to je složitý a taky si uvědomte, že třeba, jestli mám správné informace, tak samozřejmě Monsanto už sem vozí geneticky upravené plodiny a tam je podmínka, ale že si nesmíte nechat část na osivo na příští rok. To musíte všechno zasít, všechno spotřebovat a pak si koupit nové osivo. Nehledě na to, že je to geneticky upravené, tak je to dělané tak, že to nesklíčí, že tam ta reprodukční schopnost není. To nevím, zase takový zemědělec nejsem. Já jsem to čet. Co se zemědělství týče, skončil u koní, ale je to fakt, protože pakliže bychom nechtěli jíst řepku, které máme dostatek teda, tak samozřejmě tam by byl problém. Ale zase na druhou stranu pořád jsme 10-milionový spotřební trh, který ty potraviny potřebuje. A pak je otázka samozřejmě volby, dodavatele a ceny, odkud to dovezeme. A pokud nám to bude diktováno z Evropské unie, protože zvenčí Evropské unie platí ty kvóty a ty cla, o kterých jsem mluvil, to znamená, že ten dovoz je prodražený i těch potravin, no tak samozřejmě ten moment, jako my nemáme zase tak moc na výběr. A uvědomte si ještě jednu věc, že nejenom, že naše zemědělství a naše výroba potravin prostě je na té úrovni, jak jste říkal, ale uvědomte si kvalita potravin, které se sem dováží, kolik je tam náhražek, kolik je tam chemikálií, kolik je tam věcí, které by člověk ani jíst neměl na jednu stranu. A na druhou stranu, já jsem si všimnul jedné věci, jak postupně se zmenšuje obsah balení. Třeba u jogurtu, nebo u másla, nebo tatránky třeba, oralky a takový. Jak se to postupně zmenšuje a dokonce třeba u pomazánkového másla jsem si všimnul, že aby to nebylo tak nápadný, že původně to bylo čtvrt kila, pak to bylo 230 gramů, pak to bylo 200 gramů, pak 185 gramů, pak 174 gramů a takový. Aby to nebylo nápadný, jak se to pořád zmenšuje, tak dole, jak byl takovej ten rám, na kterým to stálo vlastně ta nádobka, že jo, tak tam začali vytvářet takový komínek jakoby nahoru, že jo, že to vypadá jako, že to je pořád stejně veliký, ale je to prázdný. Ano. A uvědomte si, kolik plastů my musíme kupovat tady s tím. Protože navzdory všem zeleným pirátům a všem těmhle ekoteroristům, tak žádný z nich si netroufne vyjít s tím, co jsme tady měli teda za minulého režimu a říkat tak moment, my chceme recyklovatelné anebo biologicky odbouratelné obaly. Jo? A co se týče toho zemědělství, tak byl schválen naprosto spackaný vodní zákon, co se týče hospodaření s odpadníma vodama, která odpadní voda je považována za odpad. Jo? To znamená, není možné například žumpu vyvést na pole nebo s ní zalej zahradu, ale současně zemědělci brečej, že se ztrácí humusová složka v půdě. Jo? Není kejda. A tak přemýšlej zase, jak to nahradit. Ale přitom říkají, no ale tady je problém prostě v domácnostních chemikálií a takový. Pane Kapale, já jsem pracoval 12 let v geologii, vrtali jsme studny na vodu, vrtali jsme je i se saponátem, to znamená při tom vrtání je takový proces, že dole ve vrtu se vytváří velmi hustá pěna, která vynáší tu drť na povrch. Jo. Ale už tenkrát před těma 30-40 lety prostě byl předpis, že ten saponát musí být biologicky odbouratelný do 14 dnů. A jaký je teda problém, mě vysvětlete, zavést zákon, že všechny detergenty a domácnostní chemikálie musí být biologicky odbouratelné do 14 dnů. Jaký je v tom problém? A jiný prostě se nepustí na trh.
Je to problém v těch firmách, protože ti to měli prodražený, nevydělávali by, neměli by takové zisky a naše zákony se přece musí přizpůsobit za současného vedení státu těm firmám. Ale pojďme na další oblast. Vy pracujete v Radě Evropy, jste i pro politiku migrační a tak dál. To nejsem. Vy tam neřešíte migranty? Řešíme samozřejmě, protože jsem ve výboru pro migraci. No, a... Ne, vy jste řekl, že jsem pro migraci. Ne, ne, to je výbor pro ohledně migrace. Jo. Ne, že jste pro migraci, to je jasný. Jak to tam v té Evropě, vůbec v té Radě Evropy, s otázkou té migrace, jak to tam probíhá, vypadá? Byli jste se někde podívat, jak to dělají jinde? No, musím říct, že za ten rok a půl, co tam jezdím, jednou za kvartál, tak nějakým způsobem už se začíná vracet to, co jsem tam řekl a to, co jsem, moje zkušenosti, které jsem tam přinesl, protože přeci jenom, co se týče té migrace, tak jsem toho viděl a zažil hodně a pořád ještě se tam objevují, čas od času přijde nějaká dáma z nějaké neziskovky, která se stará v Řecku o děti a začne tvrdit, že prostě tam jsou děti, které přišly bezprizorní, samotní sirotci a že nejmladší dítě, který tam přišlo, že mu bylo 5 let. No a tak to jsem na ní vytřeštil oči. Ono se sebralo, když, 5letý dítě a šlo. No a já jsem právě potom, když teda skončila ten svůj srdcerivný projev, tak jsem se přihlásil, že bych jako otec 5leté dcery vím přesně, jaké má limity 5leté dítě a jestli mi ta dotyčná dáma se snaží namluvit, že to dítě ušlo 2000 kilometrů, plavilo se po moři, zaplatilo $3000 pašerákům, aby je zavedli do tábora v Řecku. A ona mě tak na mě koukala a říká, ale to dítě tam je? Jsem říkal, no ale není tam samo. Že jo, samozřejmě, to tam musel někdo odvízt, přivízt, to prostě samo dítě by skončilo 500 metrů za vesnicí, za svojí. No a tak to jsou takové záležitosti, že jo, potom další věci, se kterými jsem tam se střetnul, byla například otázka integrace těch migrantů. Že jo, protože tam bylo řešené, jakým způsobem je integrovat jejich školy a dát jim tlumočníky a tohle z toho, aby prostě jim ta integrace byla umožněna. No a já jsem se zase přihlásil a ptal jsem se, prosím vás, a jak chcete integrovat někoho, kdo se integrovat nechce? No a tak na mě zůstali koukat, říkali, prosím vás, proč by se nechtěli integrovat? To jsem říkal, no protože jim to prorok zakázal. Oni se nesmějí integrovat. Oni chtějí, aby jsme se k ním integrovali my. Ano, jo? Podřídili se jim. Ano. No tak to taky na mě koukali, jak kdybych spadnul z Marzu zrovna. No a v rámci toho výboru ještě jsme se byli podívat v Maďarsku, což byla velmi zajímavá cesta. Nás zajímá. Měli jsme tam jednání jednak na zahraničním výboru, jednak na ministerstvu vnitra, na imigračním. A pak jsme se jeli podívat do zádržného zařízení v Reske na srbsko-maďarských hranicích. Bylo to velmi, velmi zajímavé, protože Maďaři skutečně do puntíku dodržují Schengen a Dublinské dohody. Takže když Dublin říká, že... Dublin 3. Když Dublinské dohody říkají, že migrant má být identifikován, zaregistrován, vyšetřen a posouzeno jeho právo vlastně na azyl, tak oni to dělají. A v případě těch nelegálních migrantů, kteří překračovali zelenou hranici, tak Maďaři skutečně je chytali, vozili je do těch zádržných center a tam je i třeba násilím prostě identifikovali, snímali jim otisky prstů, fotografovali a navzdory veškerému pokřiku z Evropské komise, který zazníval, že s nima zacházejí nehumánním způsobem, tak oni s nimi zacházeli přesně tak, jak jim nařizoval ten zákon. Jo. Evropský zákon. Evropský nařízení, takhle přesně řečeno. Ano. No a v tom Reske tam to vypadalo asi tak, prostě na hranici byl plot, 4metrový, a metr od plotu byl další plot, a to byl plot toho zádržného centra. A v tom plotu, v obou těch plotech vlastně byl udělaný takový průchod, já nevím, k čemu bych to přirovnal, s takovým turniketem a s takovou tou klecí, která se točí jenom jedním směrem. Jo, jako třeba to je v IKEA. To nevím,
ale je to takový, jako že tam člověk projde na vejšku, a jsem to viděl naposledy v České televizi, tak na vrátnici. Já. Ale zpátky už nemůže. No a tam vlastně on projde do toho prvního oddělení, tam ho identifikujou, zaregistrujou, v druhém projde zdravotní kontrolou a pak ho tam někde ubytujou s tím, že prostě čeká na to vyřízení toho azylu nebo pobytu. A pak podle toho, když mu ho uznají, tak ho pustí dál, a když ho neuznají, tak ho vrátí do Srbska. No a výsledkem nebo závěrem té návštěvy měla být diskuze s třemi migranty, což byli tři mládenci z Afghánistánu, vypadali tak nejspíš byli z Afghánistánu, tvrdili, že jim je 16, abych jim pár let ještě přidal sice, ale to byl jenom můj názor. A oni tam vyprávěli, jak prostě museli utéct z Afghánistánu, protože Taliban by je zabil, a jak se jim stýská po mamince, po tatínkovi, a jak trpějí, protože nemají peníze a nemají ani balón, aby si zahráli fotbal. A postupně prostě se dostávali do toho dramatu. Do tranzu. Ne, do tranzu ne, ale do toho dramatu, do toho představení. Jo, až už tam potom jako skutečně byli na hranici hysterického záchvatu. A mě se tam potom ptala jedna paní z úřadu OSN pro uprchlíky, která tam pracuje, jako co si o tom myslím. Já jsem se tak díval, říkám, no, co si myslím. Já vidím, že v tom pláči, že mají suchý oči a suchý nosy. Jo. Takže tohle to všechno prostě je šaráda a já tomu nevěřím. A je to šaráda, která je možná dostala až sem, akorát, že na Maďary už to neplatí. No, tak tam na mě koukali jak na takového Heroda, který nemá rád děti, ale opravdu to tak je. Ano, já jsem o tom přesvědčený, nehledě na to. A navíc ještě bych chtěl říct jednu věc, pane Kapale. Jak ví každý, kdo má aspoň trochu povědomí o zeměpisu Středního východu, tak hranice Afghánistánu jsou politické, dělané škrtem pravítka někde, a přetínají kmenová území. Takže pokud tito mládenci, kteří vypadali, že to mohli být paštuni, se cítili ohroženi v afgánské části Paštunistánu, tak co jim bránilo přejít do pákistánské části Paštunistánu, kde by měli zase svoje soukmenovce, svoje příbuzný a tak dále, a tam mohli v klidu a pohodě být. Jo? Zrovna tak se to týká Balučů. Jo? Ty mají dokonce ještě další dva státy na výběr, protože to je na to trojmezí Afghánistán, Pakistán, Irán, kde je pouštní hranice a vlastně Paštun má všude příbuzný. Jo? A to se týká i další Tadžíků, Chazarů, prostě, protože ty kmenový území prostě jsou natolik rozsáhlý a proto taky tam nemůže nikdo vyhrát válku, protože válčící stát se pohybuje v rámci politických hranic. Ale ten paštun, ten se pohybuje v rámci kmenových hranic. Jo, to znamená, že on v podstatě, když jako přijde co k čemu, tak vždycky může překročit hranici prostě a schovat se mezi ostatníma paštunama na druhé straně. Jistě, jo. Jasný. Takže jako celá tahle obrovská léž, co se děje okolo těch migrantů v uvozovkách uprchlíků, protože teďko zase, že skončila válka v Sýrii. No a kdo je uprchlík z války v Sýrii? No to je bojovník Islámského státu, přesně, který prohrál tak válku s Bašárem Asadem. A pokliže je to bojovník Islámského státu, tak je to buď to pachatel válečných zločinů, nebo minimálně spolupachatel. A to se týká i jejich rodinných příslušníků, ano, protože i ty dámy tam se zúčastňovaly veřejných poprav, ano, účastňovaly se upalování, stínání, obchodu s otroky, dětské násilí na dětech a takový. Takže já jsem přesvědčen, že všechny ty, kteří sem přicházejí s tím, že jsou uprchlíci před Bašárem Asadem, by měli do té Sýrie vrátit, protože by je měli soudit Syřani, protože přesně, tam páchali ty svoje zločiny. Ano. Podle zpravodajství tajné služby Německa jsem četl nedávno, že je až 5 000 džihadistů začleněných v Německu mezi migranty. A to jsou vysvědčení vojáci, to jsou právě ti zločinci. Já si myslím, že to je hodně podseknutý odhad. Tohle to je oficiální zpráva německé tajné služby, takže skutečně tam bude asi víc. Ale co to znamená? Pane poslanče, víme taky o tom a máme o tom informace i tady, kde se to hodně, hodně cení, že se sem vozí přes zelenou hranici, protože Frontex nefunguje, zbraně pro ty džihadisty. Byly z náhodou zachyceny dvě lodě
ale kolik jich těch lidí proplulo, nevíme. Pak se udělala jednou v Německu razie v mešitě a tam byly nacpané zbraně, včetně samopalů a já nevím, takovýchto válečných útočných pušek. Nemáte obavy? Vy, který znáte Korán, znáte islámský svět, se tam řadu let žil, že oni si tady připravujou půdu na převzetí moci v Evropě? Tak byl to tuším al-Baghdadi, který řekl, přeneseme válku na území nevěřících. Hmm. A chtěl bych říct jednu věc ještě na vysvětlení. Já teda nemám informace k těm zachyceným zbraním, to opravdu mě nějak uniklo. Ale mešita není svatostánek. Pakliže to není nějaké mauzoleum nějakého svatého nebo nějakého příbuzného proroka. Mešita je veřejná budova. To znamená, není problém tam skladovat zbraně, není problém dát snajpera na minaret. Hmm. Je to veřejná budova. Jo, tam se chodí lidi umejt. Ale tam... nesmí ta nevěřící. Nechtěli pouštět nevěřící. Nevěřící jako tam smějí taky. Když ale se, tady když se v Německu se ten imám rozčiloval, že tam policie nesmí vkročit. Oni tam vkročili, našli tam ty zbraně. No, ale to není pravda, protože se na druhou stranu já s tím, že jsem se choval tak, jak se patří, abych se choval v tom daném místě, tak já jsem neměl problém navštívit mešity, kde byly pohřbení prostě imámové, kde byl pohřbený imám Reza, kde byla pohřbená neteř proroka Mohamada Fatima v Komu. Neměl jsem problém navštívit hrob proroka Daniela třeba. Takže já si myslím, že to bylo zase spíš účelový tady v tom. Tady, to. Když se bavíme o těch migrantech, máte nějaké informace, tady běhá po internetu, jak sem dovážejí letadla migranty na Doruzině a odvážejí se někam. Z osobní vlastní zkušenosti, pane poslanče, vím, a stalo se mi to dvakrát, že jsem předjížděl autobus, Flixbus, takový zelený, a svítilo sluníčko proti ty zatemněný okna, takže jsme tam viděli, že byl plný Arabů, včetně asi dvou ženských v těch hijábech. Stejnou zkušenost mají lidi, kteří jsou na hlavním tahu z Rakouska sem na Prahu, kde to vozí taky. Máte ve sněmovně anebo vy v hnutí nějaké informace o tom, kolik skutečně je tady u nás těch migrantů a kontroluje to vůbec někdo? No, tak ty informace nemáme, já je taky nemám. Předpokládám, že by to měl kontrolovat imigrační úřad a cizinecká policie. Ty jsou k tomu kompetentní. Fakt je, že imigrační oddělení na ministerstvu vnitra spravují lidi, kteří jsou velmi kompetentní, opravdu vědí, co dělají, a samozřejmě naráží to na spoustu zase evropských omezení a evropských nařízení, právě třeba, které vyplývají z Dublinu. Ale tady je jiný problém. Jo. Jak asi víte, dávky v Německu jsou poměrně velkorysé. Ano. A každý migrant pochopí, že se má s 900 eurama daleko líp v Čechách než v Německu, takže oni si sem jezdí prostě si vyhodit z kopítka, nakoupit si, užít si něco a pak se zase vrátí, protože tam má zadarmo bydlení a další péči, kterou by tady neměl. Jo. Ano. A takže já si myslím, že to je asi problém, že v podstatě oni pendlujou sem a zpátky. Když jsem jel v létě do Německa autobusem, tak tam taky jelo pár migrantů. Musím říct, že zase na druhou stranu kontroly v Německu, které probíhají vlastně, kde odchytávají autobusy a dodávky prostě v tom pásmu těch 30 km od hranic, tak jsou opravdu jako důkladné, což jako já chválím, jo. Ale představu o tom, kolik by jich tady bylo, není. Tady totiž dochází k jedné zajímavé věci. Ono totiž je otázka taky nejenom těch migrantů, kteří přes naše území projíždí do Německa, ale je taky otázka těch migrantů, které k nám z Německa vracejí, kteří jsou vypovězení.
jo, tak co se s nima děje dál, jako, kam šli, odkud. Nikdo to neví. Jo, to, nemám tyto informace. Přesně tak. Vrátíme se k eurovolbám. Vaše hnutí nominuje jako volebního lídra pana doktora Ivana Davida. A já se ale ptám jinak, kdy bude a kde zveřejněna kompletní kandidátka SPD do eurovolb? A ještě jeden dotaz, spíš technického rázu. Ptali se nás na to lidi a já se musím přiznat, že já jsem neštudoval právo evropských voleb, na rozdíl od všech ostatních tady v Česku. Takže jedna kandidátka je pro celou republiku. To je jeden volební okrsek. To znamená, jestli bude kandidovat 10 politických subjektů, tak bude v každém obci nebo na každém tom volebním okrsku 10 kandidátek naprosto stejných. Máte povědomí, kolik se smí kroužkovat? Dva. To znamená, že to je informace, kterou jsem neviděl. Dva se smějí kroužkovat. No. A další věc. K té kandidáce můžete ještě vodit, pardon, ještě. No. Je to tak, a to teď pro posluchače, že každá volební strana má svou kandidátku. A tu kandidátku musíte do té, když ho chcete volit, hodit do té urny. To znamená, to je pro paní Janu Znejtku, že nelze si zakroužkovat kandidáta z jedné strany a hodit tam kandidátku se zakroužkovaným kandidátem z druhé strany, protože každý ten lístek musí být v jedné obálce a pokud tam budou ty obálky dvě, tak hlas je neplatný, prosím. Ano. Takže to je jenom upozornění na včerejší dotaz. Tomu se říká panašování a to v eurovolbách není možné, není povolené. To je pouze v komunálních volbách. Ano, správně. No. Takže zeptám se, kdy a kde se můžeme seznámit, pane poslanče? Tak, jak asi víte, já nejsem členem předsednictva. Já vím, že nejste, ale takže, jenom takže nemám úplně poslední informace o tom, co se tam děje. Vím, nebo doneslo se ke mně, že kandidátka už byla schválena a že bude zřejmě prezentovaná ať už formou usnesení, anebo na tiskové konferenci, to ještě nevím. Ale mělo by to být tento týden, už myslím, že už je hotová. No, protože podle norm Evropské unie se musí nejpozději dnem 19. března no, zveřejnit kandidátky. Ještě skoro týden čas. No. Já vím, že první je, na jedničce je doktor David a podle všeho poslední 21. by měl být Tomio Okamura. To nám tady říkal Tomio, no to víme. Takže další taková záležitost, na kterou se lidi ptají v součinnosti s těmi evropskými volbami. Myslíte si, že našich 21 poslanců, europoslanců, může něco ovlivnit? A druhá podotázka. Teď jste mi nahrál. No. Který frakci se europoslanci SPD, protože já předpokládám dva, já odhaduju soukromě dva poslance, europoslance, tak ke které frakci v Evropě, v europarlamentu se přidáte? Víte, u minulých voleb do europarlamentu probíhala poměrně velká kampaň v masmédiích, kterou by se dalo shrnout asi takhle. Českých poslanců je tam pár. Jsou báječně placený, mají prostě takovýhle miliony v obrovských naplatech a na asistenty a na bydlení a na diety a na cestování a na jídlo a já nevím na co všechno další. Jo. To byla jedna fáze. Druhá fáze. I když je tam těch českých poslanců jenom pár, tak je jich tak málo, že stejně nic neprosadějí. Ale jsou báječně placený. Jo, tohle. Třetí fáze byla, těch českých poslanců je tam jenom pár, jsou báječně placený, ale jsou roztrkaný do různých frakcí, které hlasují proti sobě. Takže stejně jsou tam úplně na nic. Ano. Na to, aby prosazovali český zájmy. A takhle to prostě bušili do těch lidí 3 měsíce, a výsledek byl ten, že potom, když došlo co k čemu, došlo k volbám, tak drtivá většina lidí šla radši okopávat mrkev, protože měli pocit, že to je aspoň smysluplná práce, než jít volit do eurovoleb. A to je přesně to místo, kde je chtěli mít. Protože díky tomu se tam dostali lidi, které volili strany s velkou členskou základnou a stabilní, protože když máte, já nevím, 20 000 hlasů a přijde volit 100 000 lidí dohromady, že jo, tak máte 20%. Ale když tam přijde milion,
jo, tak už samozřejmě máte problém se tam dostat. Ano, ano. Takže jde o to prostě na tyhle věci nevěřit. Pochopit jednu věc, že jestli chcete změnit budoucnost Evropy, tak prostě musíte jít volit a musíte velmi pečlivě přemýšlet, koho volit. Nejde o to, že budete volit někoho, víte, že tam je nějaká celebrita, konec konců v těch pidi partajích, jak jsme se bavili, tak aby to fungovalo, tak tam musí být nějaká celebrita. Jo? Nějaký známý člověk, protože jinak by nedostal ani tu třetinu procenta hlasů. Pokud to ovšem není, a teďka si dělám legraci, pochybená celebrita. Tak samozřejmě, no. To. Ale jde o to prostě, aby ty lidi věděli, koho volej, proč volej a hlavně, že volí někoho, kdo ten hlas skutečně dostane a využije ho. Že to není jako v těch sněmovních volbách, když tam lidi se mnou hádali právě, co zastávali ty nový partaje a říkali, jako budeme volit tyhle ty, protože mě slíbili místo ministra vnitra. Jo, to jsem na něj koukal, jako jsem říkal, to nemůže myslet vážně, to je partaj, která existuje pár měsíců, jo, že by prostě měli takovýhle ambice, no pak skončili na 0,5%. Ale hádali se mnou, že to je jejich demokratický právo, aby volili, koho chtěl. Jsem říkal, no tak jestli to berete takhle, tak to tomu Babišovi hoďte rovnou. Protože podle Dontova přepočtu vlastně hlasy partají, které se nedostanou přes 5%, propadnou do skrutinia, přepočítají se na mandáty a ty mandáty se rozdělují tak, že ten největší bere nejvíc a ten nejmenší nedostane nic. Ano, přesně tak. No, takže jako počet křesel, tak abychom to řekli. Ale abych se vrátil k té vaší otázce, takže předpokládám, že i letos, protože ty volby jsou nesrovnatelně důležitější než ty, co byly v loni, už jenom z toho důvodu, že vlastně ten nárůst národoveckých nebo vlasteneckých hnutí po celé Evropě je markantní a opravdu ty i sebe, řekl bych, loajálnější průzkumy vůči mainstreamu ukazují naprosto jednoznačný vzestup těchto stran, tak bude obrovská snaha samozřejmě ty voliče odradit, aby nešli volit. Z nejrůznější to. Budou vysílat super filmy v televizi, budou slevy v supermarketech nějakých, jo? Budou prostě všechny, budou akce, které opravdu můžou jako ty lidi ovlivnit. No, protože bude, každý hlas bude poznat. No a jak jste se ptal na to, v jaké frakci, tak SPD je jediným hnutím nebo jedinou stranou, která není v parlamentu, ale přesto jsme členem frakce ENF, Evropa národů a svobod. Jo, a tam samozřejmě v té zůstaneme. Jen tak kromě perličku, jiného, kdo tam je. Jen tak jo, tak je tam samozřejmě Marie Le Pen. Marie Le Penová, že jo, se svým... oni se teď přejmenovali z Front National, ale já se nikdy nejsem schopný zapamatovat to francouzské slovo. Že jo, jsou tam Rakouští svobodní, je tam Liga Severu. Ona už taky není Liga Severu. Jo, je to Liga. Liga. No. Z Matáa Salviniho. No, bude tam další nějaký... Další nějaký strany tam budou ještě i z Balkánu a z Estonska. A jen tak jako taková perlička na okraji, my jsme založili novou skupinu v Radě Evropy. A právě jsme ji nazvali Noví evropští demokraté ENF. A je tam stejná sestava poslanců stran, vlastně jaké jsou v ENFu, v Evropském parlamentu. A už nám to tam visí tři měsíce, čtyři měsíce a prezidium prohlásilo, že to zatím pozastavuje, protože údajně tyto strany nevyznávají dostatečně evropské hodnoty. Takže to je taková demokracie po bruselsku. No. Tak uvidím, jak dopadne. Jak dopadne. K tomu se ještě potom vrátíme. Pane poslanče, máme 20. hodinu, půjdeme si dát nějaký čaj a máte tam připravené ještě něco sladkého. A vážně, já sladký nejím. Prosím? Já sladký nejím. No tak slaného. To tam snad bude taky. Jo. A vy můžete psát SMSky anebo volat po přestávce přímo do vysílání na telefon 731 720 756. Pan poslanec Jiří Kobza vám jistě velmi rád odpoví na všechny vaše dotazy. No a my si teď pustíme nějak pár pěkných písniček, těšit na slyšenou. Máme po přestávce a já tady hned vemu ještě jednou dobrý večer.
Tak abych nezapomněl. Já zdravím ještě jednou posluchače, vlastence i disidenty. Tak a vážení přátelé, teď už můžete i volat a já vemu nejdřív SMSku, hned jen co to tady otevřu. Tak, tady. Jak se máme domoci Czechzitu? Demokratickou cestou. Referendum blokují, lidé toho už mají dost. Parlament jen podepisuje BFS z Bruselu. Žijeme v eurofašistickém koncentráku, píše tady posluchač Radek. No, tak my jsme v SPD politické hnutí a pracujeme demokratickými metodami, takže nejlepší metoda, jak se domoci Czechzitu, je volit SPD a volit i se svými přáteli, rodinou, prostě protože potřebujeme demokraticky získat vliv na to, abychom mohli začít jednat a prosadit o zákonu o referendu, o všeobecném referendu, bez toho vykastrování, jak ho předvádějí v uvozovkách demokratické strany. A v momentě, kdy budou mít občané právo se k těmto zásadním věcem vyjadřovat, tak pak samozřejmě už bude možné udělat i referendum o vystoupení z Evropské unie. A podle toho referenda se zařídit, aby bylo závazné, nikoliv pouze poradní, že, jak se taky někteří snažili. Jako příklad stojí za to uvést, že dosud přes veškerý tlak a veškeré šikanování prostě Velké Británie, tak nikdo ve Velké Británii nespochybnil výsledek toho referenda o odstoupení z Evropské unie. Hmm. To má můj hluboký respekt. Já bych jenom chtěl říct, že už se Senát ozval, ty demokratické, demoblokové strany, takzvaní STAN, to byli senátoři, že mají většinu Senátu a jakýkoliv ústavní zákon o referendu Senátem neprojde, říkali. No, samozřejmě, ale to je stejná situace, jako byl ten váš dotaz, proč jdeme do Evropského parlamentu, když jsme proti EU, ale my nemůžeme být proti EU a být venku, abychom to mohli ovlivnit celé, tak musíme být uvnitř. Proto jsme kandidovali do Senátu, i když si myslíme, že Senát je zbytečná, šíleně předražená instituce. Ale, a škodí, jak vidíme. Samozřejmě, ale abychom mohli ovlivnit ten rozsudek, abychom mohli ovlivnit i například rozpuštění Senátu, tak musíme mít v Senátu většinu, protože bez souhlasu Senátu ten Senát nerozpustíte. Jediný Senát, který se podařilo rozpustit, byl tuším ve Švédsku, kde to rozpustili poté, co senátorům slíbili doživotní rentu ve výši jejich senátorského platu. A přesto všechno je to vyšlo výrazně levněji, než ten Senát udržovat. Je to tak, ano. Tady dotaz. Mohou se kroužkovat lídři kandidátek? Ptá se Vladimír Jirásek. Určitě. Proč ne? No. Kohokoliv. Další. Já pana Davida znám, takže ho kroužkovat budu. Já taky. Je to náš častý host. Dobrý večer. Moudrý člověk. Vážené pány, a chci sdělit, že dnes ráno nám, členům SPD, zaslal nás předseda regionálního klubu kraje Vysočina schválenou kandidátní listinu. Olga Králová z Dobronína. Takže dnes ráno to rozesílali. No, takže veřejné prezentování té listiny bude zřejmě asi zítra, asi bude nějaká tisková konference. Kvůli tomu, ano. Tak to je dobrá zpráva, protože já jsem se včera, když jsem se připravoval na tento pořad, tak jsem se koukal na stránky SPD a ještě tam nebyla. Dobrý večer, pánové. Docela mě děsí řeči politiků o umístění amerických vojenských a raketových základen na našem území. Jsou to zatím jen sem tam takové zmínky a narážky v různých rozhovorech. To snad ale nemůžou myslet vážně. Jak tuto věc vidíte vy? Za odpověď děkuje posluchač Láďa z Jižní Moravy. No, to, že já jsem též z Jižní Moravy. Ale já to vidím tak, že my tady nechceme žádnou cizí základnu. Žádné cizí vojáky, kteří by tady trvale byli. A už stačí prostě ty přejezdy Američanů přes naše území, ale rozhodně jako nechceme žádnou základnu, žádné rakety, nic takového. Měli jsme tady toho dost za komunistů, za Sovětů. Určitě budeme všemi prostředky bojovat proti tomu, aby tady nebylo za Američanů. Právě ono, když jenom dodám a zeptám se já něco, jak se budete stavět k tomu, pokud se to bude probírat ve sněmovně, protože, jak známo, tady lobovali už Američani za to,
že chtějí ve všech členských státech Evropy rozmístit ony rakety středního a krátkého doletu. To znamená, my jsme členi NATO, takže počítali i s námi. Myslíte si, že se to podaří eventuálně ve sněmovně nějakým způsobem tomu zabránit, kdyby takový návrh přišel? Já se toho taky hrozím. Uděláme pro to, co budeme moct, protože samozřejmě první věc, která se stane, když tady budou rakety, že z druhé strany rakety budou mířit na nás. Ano. A samozřejmě ta snaha o to vytvořit z Evropy jedno velké bojiště, aby tím pádem se zase docházelo k dalšímu rozvracení států a ty si museli půjčovat od Ameriky ty natištěné dolary a za ně kupovat americké zboží, protože žádné jiné nebude, když všechno bude ostatní rozbité, veškerá výroba, zemědělství, všechno, tak samozřejmě to je riziko, které sebou tyto rakety nesou a my se tomu budeme snažit zabránit. A vy nám v tom můžete pomoct, když nás budete posilovat při volbách. Jinak podle podplukovníka Ivana Kratochvíla, který byl velitelem protiraketové vojenského nějakého oddílu nebo kasáren, nebo já nevím, jak se to tam nazývalo, tak výměna v těch raketách krátkého středního doletu hlavic s tradiční trhavinou za atomovou hlavici trvá zkušenému vojenskému týmu asi 2 hodiny. To znamená, že kdyby ale Sergej Lavrov to říkal, že pokud bude Ruská federace napadená, že se budou bránit všemi dostupnými prostředky, tak já si myslím, že potom už by pravděpodobně se tady asi už nemuselo nic obnovovat, protože by tady nebyl, kdo by to obnovoval. No, samozřejmě, jako představa, že se Česká republika změní v jednu kouřící díru, tak mě naplňuje další motivací pro moji práci, abych dělal to, co dělám. Přesně tak. Další. Mně totiž záleží, co bude s mýma dětma. No, já mám už 2 pravnoučata, tak tam mám tu motivaci snad ještě větší. Dobrý večer všem. Krátce řečeno, po takové porci z těla normálního selského rozumu už snad neexistuje bytost, která by v těchto, doufejme, dočasných volbách nevolila zástupce SPD. Pan Kobza je prostě náš člověk. Mírně, dle mého soudu, pomatení eurohujeři už by si mohli uvědomit, že celý ten evropský, eurounijský nesmysl stojí na hliněných nohou. Pane Kobzo, co myslíte, s jakými instrukcemi se nám vrátil premiér z Disneylandu? Držím palce a přeji hezký večer. Marian K., Severní Morava. No tak to je, jak říkala moje maminka blahé paměti, to je fráglich. Že jo, protože samozřejmě se nám s tím nesvěřil a podle všeho si popovídali, co říkal, si popovídali o dětech a o módě s manželkama a o tom, že vlastně jsou oba fajn a oba si fanděj. Jo, takže myslím, že k tomu, co se projednávalo za uzavřenými dveřmi a k tomu, co se projednávalo v Langley, se asi nedostaneme. Přesně tak. A na druhou stranu panují takové u politologů takové domněnky, ale zase, jak jste přesně řekl, to se přesně nerozvíme, že se tam tak jednalo o dostavbě Temelína. Ale, pane Kapale, firma Westinghouse byla na pokraji bankrotu, protože měla stavět elektrárnu, tuším, pro čínského odběratele nebo japonského a měla stát 12 miliard dolarů a když v půlce stavby zjistili, že by měla stát 25 dolarů, tak to zastavili. Předpokládám, že na takový projekt byly řádně složené všechny záruky, které dodavatel musí složit. To znamená, ten systém je asi takový, když se ucházíte v soutěži o zakázku, tak musíte složit záruku ve výši 10% nabízené ceny. To je první věc. Když to vyhrajete, tak musíte složit záruku prováděcí ve výši 25% nabízené ceny, pak teprve vám vrátí tu první. Mm-hmm. Jo? A když chcete nějakou platbu předem, tak musíte složit záruku na tu platbu předem v plné výši. Jo? To znamená, když to zhruba sečtu, tak v podstatě vy potřebujete složit záruky ve výši poloviny hodnoty toho díla a ještě jste nekop. Mm-hmm. Jo? To znamená, to může dělat jenom firma, která je opravdu natolik finančně silná a stabilní. My jsme
geologických projektech museli dokládat schválené bilance 6 let zpátky, abychom prokázali, že jsme schopni tu zakázku udělat. Že jo? A pak teprve s váma podepíšou kontrakt a začne se jednat. Jo? Ale ta firma musí doložit, že je finančně stabilní, že je silná, že má vybavení, že má experty, že je ze země, která je stabilní a která není v občanské válce a takový, aby ten odběratel měl naději, že ta zásilka bude, ta zakázka bude splněna. A tohle Westinghouse nesplňuje, když on byl na pokraji bankrotu. Koupili ho Kanaďani v loni, odlužili ho, ale nikdo neví, co s ním bude. Jo, takže jako Westinghouse je v tomhle směru pro mě ze hry. A když se mě ptali paní Písařovicová, myslím, že to byla v Událostech, jaký jsou jiní dodavatelé, jak jsem říkal, teď se třeba začalo mluvit o Koreji, ale na každý pád prostě ten dodavatel musí splňovat ty podmínky, o kterých jsem mluvil před chvílí. A to není žádná Amerika, prosím vás, to je standardní ve všech kontraktech tohoto typu. Já o tom hovořím proto, že pravým důvodem pádu Nečasovy vlády byl jeho příklon k rusko-českému konzorciu na ten Temelín. A ta paní Naďová, ta, co dřela jako kůň a dostávala ty 100 tisícové dary, tak to byl zástupný problém, podle mého názoru. Moje představa je, že ten dodavatel by mělo být konzorcium s velkým zastoupením českých firem. Ano. A že kontrakt musí obsahovat značné procento takzvaného transferu technologií. To znamená, musí ty technologie nám být předány, včetně zpracování, servisu a tak dále, abychom byli schopni my si je opravit, servisovat je našimi lidmi, aby bylo schopný prostě si některé věci tady k tomu vyrábět další. A co je naprosto nepřípustný, je mít tady nějakou technologii, kterou je možné zvenčí vypnout. Ano. Protože v ten moment se stáváte velmi snadno vydíratelný. Ano. A takže to musí být jednoznačně pod vedením našich lidí, našich úřadů, našich odborníků. A to prostě, jako jestli tohle splňovali jenom Rusové, tak samozřejmě je to ostuda těch ostatních firm, že tohle nebyli schopni nabídnout, anebo nechtěli, protože do toho transferu technologií třeba každý nejde. Mm-hmm. Ale ten odběratel má plné právo tohle požadovat. No a pravděpodobně ty offsetové programy nabídlo to rusko-české konzorcium nejlepší. No, ale tenkrát vypadal Westinghouse ještě jinak. A to vypadal Westinghouse jinak. Ale on se vrátil Nečas z Moskvy od Putina a za 14 dní na to vypukla aféra Naďová. No, podívejte se, teď se vrátil Babiš od Trumpa a vypukla aféra Faltýnek. Přesně tak. Nezní vám to povědomně? No právě. A před časem byl Václav Klaus starší, byl v Sarajevu a vypuklo Unie svobody. Tak další dotaz. Pane Kapele, zdravím vás i pana poslance, pana Kobzu, a děkuji za velmi zajímavý pořad. Prosím o zodpovězení otázky týkající se interní situace v SPD, zrušení klubu v Severomoravském kraji a chování poslance Volného a případně reakce členů SPD z ostatních regionů. Volička SPD Marie. Takhle, já nejsem členem předsednictva, takže nemám informace nějaké podrobné, co se týká jiných krajů, než co je Praha. To je v první řadě. Druhá věc, nevím o tom, že by některé jiné kraje tuto situaci komentovali, protože to považují za záležitost Moravskoslezského kraje a řeší to předsednictvo. Takže já k tomu asi těžko tady můžu něco říct. Protože omlouvám se. Já prostě nejsem u zdroje těch informací. Mm-hmm. Další dotaz. Dobrý večer vám do studia i všem posluchačům. Měl bych dotaz na pana poslance Kobzu. Kolik našich českých poslanců je celkem s vámi v Radě Evropy a jak často se tato rada pořádá? Jste jako jediný poslanec v této řadě tak cestovalý a světa znalý, nebo jsou tam i další, co se ve světě nestratí a mluví plynule několika jazyky? A ještě jedna malá otázka. Kdyby se stalo, že SPD v příštích volbách do sněmovny ve velké míře uspěje, dostanete možnost obsadit ministerstvo zahraničí a byl byste panem Okamurou požádám, abyste ministr byl vy, přijal byste tuhle funkci?
Děkuji za odpověď. Posluchač Michal z Moravy. No, to je hodně otázek na jednou. Já se snažím si je zapamatovat. Já to tady mám, tak já to už nejdřív. Takže, kolik našich českých poslanců je v Radě Evropy? Takhle, v té delegaci je nás tuším 8, jestli si dobře vzpomínám. Ano, našich českých poslanců. Je jich 8, někteří jsou velmi zkušení, kolika jazyky mluví, to netuším. Tak důkladně jsem jejich CV neviděl, ale co se týče zkušeností ze středního východu a z těchto oblastí islámských, tak si myslím, že tam jsem asi jediný. Tak to je na tu druhou otázku. No. Jsou cestovali. Jak často se ta rada pořádá? Kvartálně tam jezdíme na týden na plenární zasedání. Do Štrasburku. A další, kdyby SPD v příštích parlamentních volbách výrazně uspělo a byl jste požádán předsedou Okamurou, abyste se stal ministrem zahraničí, vzal byste tuto funkci? Příští volby, to je za 2,5 roku. Ono to letí. No dobře, ale při tom, jakým tempem se vyvíjejí věci, tak je otázka, jestli vůbec nějaký ministerstvo bude ještě v té době. Jo? Ano. Jestli už tady nebude nějaký evropský pověřenec. Třeba. No, nějaký Brennan, jako byl v Iráku, že po válce. Takže teď jako si myslím, že to je příliš daleko. Na ministerstvu jsem pracoval, mám s tím nějaké zkušenosti, ne teda z pozice ministra, ale myslím si, že teď prostě se nedá předpovídat, co bude za ty 2,5 roku. Takže nevím, opravdu upřímně řečeno nevím. Takhle, tady se jednalo spíš o váš postoj, jestli byste byl ochoten tu funkci přijmout. Já si myslím, že taková nabídka se neodmítá. No, nemáte úplně pravdu, protože být ministrem jenom proto, abych předával instrukce z Evropy dál, tak to by se mi asi nelíbilo. Mně by se líbilo být ministrem samostatné soběstačné vlády. To určitě, ale být jenom nějaký podržtaška prostě Bruselu, tak do toho bych asi nešel. No, já jsem to jsem měl na mysli tím, že jsem říkal, že za ty 2,5 roku se může spousta věcí změnit. Máme tady telefon, dobrý večer. Dobrý večer, Řezníček u telefonu. Zdravím vás, pane Kapal, zdravím Jirku Kobzu. Zdravím. A chci se zeptat, jestli bude kandidovat na prezidenta příští funkční období. Líbilo by se mi to. Díky. Abych se vám přiznal, pane Řezničku, mě taky. Tak. Jo, takže nás je víc už, takže jen tak dál. Na Hradě vařejí docela dobře. Super. Pracoviště je to taky hezký. Ano, ale... Výhledy, že jo? No, je tam hezký výhled na Prahu. Panoramata. No, pravdu. Takže mám teď takový návrh, no, do diskuze. No. Tak jo, tak děkuji zatím. Uvidíme. Se, pánové. Děkuji za podnět, naschledanou. Takže zatím jste o to neuvažoval. Ne. Tak vemu další otázku. Zdravím vás, prosím, chtěla bych se zeptat, jak dlouho by vydržela Evropská unie bez ruského plynu. Ruská federace by sice strádala finančně, ale tady by vypuklo peklo na zemi. Děkuji, Lidmila. V Evropě máme vlastně teď momentálně 3 zdroje plynu, když nepočítám americký skapalněný plyn, na který nemáme terminály. A to je iránský, ruský a potom ještě se vozí odněkať, já nevím, jestli vlastně ze Severního moře jde plyn, Ingolstadt. No, tak o tam tať. Takže máme 3 zdroje, to znamená, že výpadek ruského plynu by byl ne tak drtivý, protože bylo by možné ho nahradit iránským plynem nebo z toho Ingolstadtu. Ale tak Irán teďko je sice pod sankcema, ale pod Perským zálivem bylo objevené snad největší naleziště plynu. Takže tam těch zásob je dost. Otázka je samozřejmě, jakým způsobem by se to dopravovalo, jestli by bylo možné
vytvořit nějaký plynovod, něco jako byl ropovod, ropovod Nabucco třeba, a vést to přes Balkán na sever do Evropy, nebo to vozit na lodích stlačený nebo skapalněný. Vím, že Italové stavěli terminály právě na LNG, v které se mělo v Iránu zpracovávat, nevím, jak jsou daleko. Takže v momentě, kdyby došlo k náhlému výpadku plynu, což nám předvedli, tuším před 2 lety Ukrajinci, když zastavili nebo brali si plyn, který neplatili, a Rusové zastavili dodávky, tak samozřejmě tam by to bylo poměrně složitý, protože jestli si dobře vzpomínám, tak máme zásoby plynu tuším na 30 dní v zásobníkách na Jižní Moravě. No a do té doby bychom museli najít nějaké alternativní zdroje, což by určitě bylo nebylo jednoduché. Ale fakt je ten, že Rusko, které v podstatě stojí na exportu ropy a plynu, tak by mělo asi velký finanční problémy. Tak za prvé teda 63% všeho plynu spotřebovávaného v Evropě je ruský. Jo? Rusko prodává do Evropy 63% všeho plynu. Za druhý staví se urychleně velký plynovod do Číny a tam už, protože se našli další naleziště, a tam už Xi Jinping, když se setkal s Putinem, tak mimo jiné prohlásil, že v případě, kdyby Američani nějakým způsobem zablokovali dodávky ruského plynu do Evropy, takže Čína by za stejných finančních podmínek vzala 100% produkce ruského plynu. Takže ono by to tady asi tak veselý opravdu nebylo, pane poslanče, kdyby zavřeli ty kohoutky. No, tam je zajímavá ještě jedna věc, jak určitě víte, tak Čína je jeden z největších, nebo možná úplně největší americký věřitel. Ano, největší. A vím, že ropu plyn s Ruskem obchodují právě za americké dluhopisy. Takže tam to začíná být i zajímavé, protože to věřitelství vůči Americe se přelévá právě mezi tyto dvě supervelmoci. A je samozřejmě otázka, jak by to bylo, protože v momentě, kdyby Rusové měli možnost nahradit výpadek dodávek do Evropy náhradou dodávkama do Číny, tak samozřejmě to by asi pro Evropu bylo hodně tvrdý. Bylo. Navíc já jsem tady měl v pátek politologa Oskara Krejčího, znáte ho? Znám, ano. Tak ten se zabýval teď ekonomikou, bavili jsme se o tom, a pro mě tam tady říkala neskutečná čísla. Čína má přes 2 biliony dluhopisů amerických, přičemž 1 bilion dolarů je už po době splatnosti těchto dluhopisů. To znamená, že kdyby teď, a měla by na to právo Čína, vyžadovala splacení toho jednoho, více jak jednoho bilionu, tak by to znamenalo pro Spojené státy totální ekonomický krach. Takže oni si tak vyskakují a přitom jsou zcela závislí na dobrosrdečnosti Číny. No, proto v podstatě jsou všechny ty obchodní dohody, které s Čínou teďko dělají. Že? Ano. Tak mám tady další dotaz. Pane poslanče, nemluvte o právu a demokracii v souvislosti s USSA. Všichni víme, jaké právo v uvozovkách, a to i silou, prosazují. Demokracii v jejich podání vidíme například k Venezuele, píše Jaroslav. Takže k té Venezuele a k tomu? Tak ve Venezuele samozřejmě mají Američani svých několik želízek v ohni, a tam je zapotřebí říct, že to rozhrabávání vlastně Venezuely je dlouhodobé, ještě před Chávezem. Chávez, který znárodnil ropný průmysl a využil výnosy z ropného průmyslu, aby zaplatil vlastně zahraničním investorům. Já se nejsem jist, jestli si vzpomínám dobře, tuším, že to byla firma Conoco, aby zaplatil ty rafinérie a ty instalace, které tam provedly. Jenomže došlo k tomu, že v roce 16, tuším, došlo k podpisu smlouvy mezi Saúdskou Arábií a Spojenými státy o navýšení těžby,
a podařilo se jim srazit cenu ropy skoro o $100 na barelu. A Venezuela se dostala do obrovských ekonomických potíží, protože jejich rozpočet byl právě založený na ceně $130 za barel. No a samozřejmě ten výpadek byl tak tragický, že to vedl až k tomu stavu, ve kterém teďko jsou, protože oni samozřejmě peníze, které měli předtím, tak zaplatili ty ropné instalace a počítali s tím, že prostě budou produkovat ropu, produkovat ropné produkty a prodávat je za tu cenu těch $130. No ale tím, že spadla ta cena, tak samozřejmě se řada věcí zastavila a vyvolalo to určité nepokoje. Otázka předsedy parlamentu Guaidóa, který se prohlásil prezidentem bez toho, že by na prezidenta vůbec aspoň kandidoval, a který teďko vyhlásil nouzový stav ve Venezuele, tak je samozřejmě jako velmi kritická z toho pohledu, že teď jak začal zvonit telefon, tak jsem přetrhla nic. Je kritická, ne, ta situace je kritická z toho důvodu, že Guaidó nemá pod kontrolou armádu, kterou kontroluje Maduro. Tudíž ta snaha o převrat zvenčí, zevnitř vlastně, který je nějakým způsobem řízený zvenčí, se nedaří. Navíc ještě podle nějakých pramenů Chávez, ještě než umřel vlastně, tak rozdal 100 000 samopalů místním domobrancům vedle armády. To znamená, že Venezuela je ozbrojená natolik, aby odrazila jakoukoliv zahraniční intervenci. Nemluvě o tom, že samozřejmě Venezuela jednak v rámci Jižní Ameriky má spojence, ale má taky spojence jako například Irán a Rusko. Takže ta operace jako násilného převratu vlády není tak úplně jednoduchá. Jak asi víte, tak za posledních 100 let ve střední a severní Jižní Americe došlo zhruba k 21 násilným převratům režimů a změn vlád, které byly způsobeny vojenskou intervencí Spojených států. Tak teď ten telefon. Dobrý večer. Haló. No, slyšíme se, už můžete hovořit. No, dobrý večer. Zdravím vás, panové oba dva. Ale prosím vás, uvědomte si, jestliže hovoříte o nějaké energetické bezpečnosti Česka, tak Rusáci, já vím, pane Kapale, vy to nemáte rád to slovo, ale nikdy neselhali v dodávkách plynu ani ropy, byť ty režimy byly jakékoliv. Čili je třeba brát potaz a myslím si, že to bude platit stále. Děkuju, naschle. Naschle. Já jsem na téma energetické budoucnosti České republiky dělal seminář v poslanecké sněmovně. Nezapomeňte si, pane Kapole, říct Ozborník, který jo. Jsme vytiskli, který je velmi zajímavý, byl skvěle obsazený. Protože my jsme právě řešili otázku budoucnosti, protože za nějaký 25-30 let se prostě zhasne, protože dojde uhlí, dojedou Dukovany, když nebude dostavený Temelín, tak potom otázka bude, kde budeme brát elektřinu. Budeme svítit loučema, nebo budeme za drahu kupovat ze zahraničí. Jo? Teď se takže, jedná kde odkud. No, a taky odkud, že jo. Takže ta otázka je naprosto na místě. Pán má pravdu, protože naše exporty strojního zařízení, spotřebního zboží, které šly do Sovětského svazu, tak právě byly placeny sovětskou ropou a plynem. A fakt je ten, že vlastně to všechno fungovalo, protože já si nepamatuju, že bychom měli někdy nějaký výpadek elektřiny plynu nebo ropy, který by nějakým způsobem ohrozil hospodářství a výrobu, která byla v Československu tehdejší. Teď je to já nevím kolik let, to už víte, bylo... Víte, pardon, pane Kapale, mě to připomíná, jako když se podívám v Praze na Výtoně na železniční most, na který 30 let nikdo nesáhl. Když ho srovnám se stavem, v jakém je Golden Gate v San Francisku, který natírají prostě v jednom kuse. Ano, furt. A stojí tam výrazně díl, že jo, tak vypadá to, že tam výrazně díl stát bude. Ale pokud ten most je jenom využívaný, jenom prostě neudržovaný, neinvestuje se do něj, každý maximálně prostě ho využije, co může,
a je mu jedno, co bude, až ho nebude potřebovat, tak stejným způsobem dopadla naše ekonomika. Protože jestli ji 30 let někdo využíval naprosto bezkrupulózně a neobnovoval ji, nestavěl do toho další nějaký stroje, elektrárny, nebudoval prostě nějakou síť, která bude gramotná, protože my si musíme uvědomit, že se nebavíme jenom o České republice, bavíme se o energetické bilanci Evropy jako takový, protože všechny ty sítě jsou propojené. Teď kde chytat náporovou elektřinu z větrníků v Německu například, která je, když fouká, není, když nefouká. Jo, když tím fouká hodně, tak to hrozí blackoutem. No, samozřejmě. No. Takže jako ten dotaz byl naprosto na místě a pán má pravdu. Ještě bych dodal jednu věc, pane poslanče. Před pár lety, to už bylo po Majdanu v Kyjevě, tak Ukrajina přestala Rusku platit za dodávky plynu, tak jim zavřeli plyn a oni zavřeli tranzitní, oni kradli plyn, který byl tranzitní a asi na týden nešly vůbec dávky plynu do Evropy, tedy. A protože my jsme měli těch zásob víc, tak my jsme museli v té době, těch týden nebo 14 dnů, dodávat náš plyn zpátky na Slovensko, protože oni neměli vůbec nic. Takže fakt je, a to taky se nadávalo na Rusko, a přitom Rusko dodávalo plyn do Evropy, ale zavřel to tam Poroženko. No, pane Kapale, asi jste určitě zaregistroval, že za Juščenka, za Janukoviče Ukrajina byla sice skorumpovaná, ale stabilní. Stabilnější. No, neměli občanskou válku, neměli Luhansk, neměli Doněck, že jo, neměli tam občanskou válku a v podstatě nebyl ten exodus Ukrajinců do Evropy, který probíhá teď. Ano, ano. Ukrajina už přišla od té doby o 12 milionů obyvatel. To jsou statistická čísla. Tam je zajímavá třeba ta věc, kterou říkal slovenský poslanec Blaha právě v Radě Evropy, že 3 miliony Ukrajinců, kteří jsou v Rusku, tak nebudou mít právo volit v prezidentských volbách. Ano, nebudou. To je demokracie. To. Ano, no tak demokracie, ale Ukrajina. No. Ale k tomu teďka tady mám dotaz. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane Kobzo, mám dva dotazy. Jak vidíte předvolební klání na Slovensku, kde mainstream slovenský protěžuje LGBT aktivistku a pro bruselskou loutku Čaputovou, na čež tvrdě útočí na vlastence Harabína? Tak jak to vidíte? Tak jakou sobotu první kolo? Mně přistál na mailu nějaká informace o tom, kolik peněz odkud dostala paní Čaputová, jako z čisté jasna. Z jasné oblohy, abych to řekl, přistálo pár set tisíc dolarů na kampaň. Takže těžko posuzovat to, že najednou pár měsíců před volbama se objeví sympatická, relativně pohledná dáma, která vypadá na billboardech velmi pěkně, prakticky s neomezeným rozpočtem na kampaň a všechna média ji začnou podporovat. Už toto samo o sobě, tato souhra je natolik podezřelá, že je mi daleko sympatičtější pan Harabín, teda musím říct, který na mě působí upřímně aspoň. Jsme dva. A navíc ještě tato dáma se netají tím, ale že podporuje LGBT a migraci a tvrdí, že se musíme k migrantům chovat vlídně i přesto, že někteří jedinci vraždí a znásilňují. No, tak to je, já bych chtěl říct v první řadě teda, že samozřejmě je to hlavně věc Slováků, koho si vyberou. Ano. Já jsem ten poslední, kdo jim bude říkat, koho by měli nebo neměli, ale byl to dotaz. Jistě, mě osobně je pan Harabín taky sympatičtější a co se, Slovákům co se týče té migrace, no tak to je prostě o té míse těch bonbonů, kde jsou dva otrávený, že jo? Ano. A druhý dotaz, ten už jsme v podstatě odpověděli, jak je to s počtem hlasů do eurovoleb? Má každý občan jeden hlas jako u parlamentních nebo může označit víc lidí a stran? Jsem v práci, tak si vás poslechnu až ze záznamu, proto se ptám. Děkuji, Michal Zavličko a Brodu. Takže pane Michale, každý má jeden hlas přece. O tom jsme už mluvili tady. No. Každý má jeden hlas. A dvě? A dva kroužky. Tak. No. Tak půjdeme dál. Ještě jednou, dobrý večer. Máme plynovod ještě z Německa, bereme ze Severního moře a i jsme Slovákům posílali samospádem, Pavel Řezniček, o tom jsme hovořili. Tak, další dotaz.
Pane Kobzo, myslíte si, že pan Klaus mladší založí novou stranu? Ptá se Ivana. To asi naráží na to, že ho chtějí teďka vyloučit z klubu poslaneckého, pan Fiala, ale teď jsem četl dneska předtím, když jste přijel, že to rozhodnutí odložil o několik dnů. Já, odložil Fiala nebo Klaus? Fiala. No, Klaus řekl, ono... že nevystoupí, že ho musí vyloučit. Já si musím říct, že zásadní otázku, na kterou si neumím odpovědět, je, jestli ODS potřebuje víc pana Fialu nebo pana Klauze. Přesně tak. Proto tady je dotaz, jestli si myslíte, že založí novou stranu. Od Ivany. Tak, to nevím. Dost bych o tom pochyboval, protože jméno Klaus je natolik spojeno s ODS, že asi ne, ale fakt je ten, že... To rozdělení vlastně uvnitř ODSky na lidi, kteří podporují Klauze jako prostě nový, jasný, radikální názory, přísný pojmenovávání prostě problémů a nebát se o nich diskutovat. Od těch postarších, kteří už jsou nějakým způsobem spřažený i s tou ODSkou z toho neslavného období, tak samozřejmě to rozdělení tady je patrný. Je, ano, ano. A musím říct, že v ODS já mám pár kolegů, kterých si vážím, protože vím, že jsou to upřímní, féroví lidi. A navíc jsou to lidi, kteří naprosto jasně vidí, kde je problém. To vidíme asi všichni. No. Takže já pochybuju, že by pan Klaus jako hned tak lacino odešel a hned začal zakládat novou stranu. A takový to asi myslím, že to bude pomalejší, dlouhodobější proces. Můj dotaz na vás. A co takhle, že pan Klaus se může taky utkat o předsednictví strany? No to bych viděl spíš jako přirozený proces nebo jako přirozený důsledek tady toho. No. Já jsem si o tom taky myslel. Ovšem samozřejmě musím říct taky naprosto otevřeně jednu věc, že z hlediska zájmu SPD by pan Klaus jako předseda ODSky spíš nám zatopil. Protože, tam radši není, protože by to byl velmi nebezpečný konkurent a mám ho radši jako přítele. Ano, správně řečeno. Dobrý večer, pane Kapale a pane Kobzo. Co je na tom pravdy, že Rusko přechází na zavedení zlatého standardu pro rubl, pro ruský rubl? Jaké to může mít důsledky? Děkuji a přeji hodně úspěchů i vás z Moravy. No, fakt je, že Rusko hromadí zlatý zásoby. Fakt je, že projekt nazývaný dvouhlavý orel, to znamená ten zlatý rubl, existuje. Nevím, v jaké je fázi, mám pocit, že je teď takový jako trošku zachlazený, aby to nerozbíhalo se. Rusko má velký vlastní zásoby, kromě toho nakupuje zlato 160 tun po světě, na rozdíl od České republiky, která má zlata skutečně minimum, protože předchozí vlády dospěly k názoru, že cena natolik osciluje, že je lepší to vyměnit za nějaký dluhopisy. Ale to si myslím, že je záležitost pro orgány v trestním řízení. Celá tahle transakce. A chtěl bych říct jednu věc. Kadáfího největší hřích byl, že chtěl zavést zlatý africký denár, který chtěl zavést jako jednotné platidlo za naftu. Bašára Asad se provinil tím, že začal obchodovat za eura a za rubly. Naftu. Ano, ano. Přesně tak. A to jsou všechno akce, které podrážejí nohy dolaru. Já mám pro vás, pane Kapale, ještě druhý sborník na téma ekonomiky současnosti, což byl předposlední seminář, který jsem dělal v loni, taky výborně obsazený. A ten byl organizován z toho důvodu, že mě vrtalo hlavou, protože od roku 73 světu vládnou nekrytý peníze. Mám. Ale současně tady máme globalizaci, takže tou globalizací vlastně hejbou bezcenný papírky, který si musíte půjčovat, abyste si mohli něco koupit a pak je musíte vrátit a ještě vracet s úrokama a tím je vlastně zhodnocujete. A nebo to funguje jako rezervní měna pro ropnou transakci a má to takovou hodnotu podle toho, kolik deci nafty za jeden dolar dostanete. Jo.
No a takže jsme k tomu dělali seminář, snažili jsme se to nějakým způsobem rozebrat, protože já jsem chtěl vědět, jestli pro tuto situaci existuje nějaká ekonomická teorie, která by dokázala definovat, popsat, říct nám, kam to vede, a jak to skončí, anebo případně jak se z toho dostat. Jo. No, tak bohužel toto řešení navzdory jako spoustě velice kvalifikovaných příspěvků, které si tam přečtete, tam nezaznělo. Tam nezaznělo, ale aspoň se už o tom začalo diskutovat. Máme další dotaz. Jaký bude, pane, podle pana Kobzy, osud žen z Islámského státu? Nikdo je aspoň zatím nechce. Do kamer hrajou divadlo, ale opak je pravdou. Jsou to tvrdé džihadistky a litují toho, že museli odejít. Doporučuji na toto téma rozhovor s novinářkou Kutilovou na info.cz Láďa z Jižní Moravy. Tak. Já jsem se s paní Kutilovou několikrát setkal, nevím, jestli se na to ještě bude pamatovat, už to je hodně let, ale to, co tam píše, v podstatě já s tím souhlasím, protože si myslím, že tyto dámy třeba se přímo nepodílely na vraždění a upalování a mučení lidí, ale mohly se podílet na obchodu s otroky, provinili se minimálně tím, že byly spolupachatelky toho džihádu, protože jinak by tam nejeli, jinak by se tam neobjevili. A myslím si, že všechny tyto ženy by v první řadě měly soudit v Sýrii, Syřani, a ty by měly říct sami, jestli jsou teda nevinní, anebo jestli se provinili. A jestli se provinili, tak je mají potrestat. Protože nám to nepřísluší a rozhodně nám nepřísluší poskytovat jim azyl, poskytovat jim tady nějaké útočiště, protože nevíme, co to je a nevíme, kdy si můžeme vykoledovat právě útok, protože jak jsme viděli i třeba v Izraeli, tak tam útočili i nožem ženy na bezpečnostní síly. Já jsem čet o tom informaci. A navíc ještě jejich děti, tím, že vlastně vyrostly v Islámském státu nebo prošly tou indoktrinací, tak v podstatě si to nesou sebou a můžou být stejně nebezpeční nebo stejně citliví na radikalizaci, ke které by došlo později, až začnou chodit do místní mešity a potkají se s nějakým radikálním kazatelem. A to jsem přesně chtěl říct, protože jsem čet informaci o tom, že ty džihadistické ženy své děti od malinka vychovávají přesně v tomto stylu a ty jsou nesmiřitelné a dokonce oni útočejí i na ty humanitární pracovnice a tyhle, ty, které tam chodějí. Takže nic takového. Já myslím, že by si paní Kutilová měla popovídat s paní Šojdrovou. No, s tou přesně. No mimochodem paní Šojdrová. Teď ale už se k ní nedostaneme, protože tady mám velice zajímavý ten SMS-ku. Píše nám pan Vladimír Jirásek z Pardubic informaci, která mě teda teď zarazila. Myslím, že Harabin odstoupil a doporučuje voliče na tu slepici. Takže jediným vlasteneckým kandidátem je Marian Kotleba, píše Vladimír Jirásek z Pardubic. Já tuhle informaci nemám. Já taky ne, ale to by byl mazec teda. To by byl mazec. Protože pokud to vyhraje ta paní Čaputová, tak ta bude ještě horší než je Kiska. Ano, dá se dobře pokládat. Takže mně se líbilo, jak Kisku prezentovali v České televizi jako oblíbeného prezidenta. Ano, oblíbený prezident. Mám tady ještě jeden dotaz. Dobrý večer. Pane Kobzo, myslíte si, že uspějete jako SPD v eurovolbách natolik, že tam budete mít více než jednoho poslance? No tak já doufám, že tam budeme mít aspoň dva, ale naše síla nebude v našich dvou poslancích, ale v našich spojencích a ve frakci. Protože my budeme mít spojence i mimo frakci ENF, jo, protože ať už jsou to evropští konzervativci nebo strana EPP, která chce teď vyhodit stranu Fides, že jo, tak tam je otázka, co bude Fides dělat dál, kam půjde. A jako já jsem přesvědčený, že prostě každý hlas bude mít svoji hodnotu, to o tom není žádná diskuze. Pardon. Ale spojenými silami s ostatními delegáty vlastně z ostatních zemí jsem přesvědčen, že můžeme dosáhnout poměrně zajímavých výsledků a hlavně zestavit ty šílenosti, které se na nás valejí. Přesně tak, já teda bych se přiznal, tak já taky věřím. Nás tady čeká teď největší boj s Istanbulskou smlouvou. Istanbulskou smlouvou, ano.
Takhle, já jsem slyšel dokonce i takový názor, že se Istanbulská smlouva teď nebude schvalovat v tomto volebním období a že se to nechá až na příští volební období, především proto, až přestane fungovat mandát prezidenta Zemana, u kterého jsou pochybnosti, že by to taky nemusel podepsat. A jak známo, to jste říkal i vy, kdyby to prezident nepodepsal, tak přesto už nejede vlak. Ano. Takže jsem slyšel, nemáte informace podobného rázu? Nemám, informace jsou protichůdné a já spatřuju svoji povinnost v tom nenechat povědomí o Istanbulské smlouvě usnout. Tak, ano. Aby náhodou nedošlo k tomu, k čemu došlo s uprchlickým paktem OSN, že vlastně na základě New Yorkské deklarace z roku 16 byly dva. Měly vzniknout dva pakty, ano. Uprchlický a migrační. Ano. Migrační, známá kauza Marrakeš, jo, tak to se nám podařilo prosadit, že toho jsme se nezúčastnili, ale ještě 4 dny před valným shromážděním v New Yorku jsem se ptal premiéra Babiše, jaký je jeho stanovisko uprchlickému paktu a on řekl, když do toho Marrakeše nikdo nejel, když jsme se nepřipojili. To znamená, vůbec netušil, že ty pakty jsou dva. A nebolhal? Já bych spíš to viděl jako A variantu. Myslíte, protože v té době, protože v té době, no to je premiér, to je záležitost ministra zahraničních věcí, který byl v té době Hamáček. Dvojitý ministr. Ano. Je to divné. Takže, vážení přátelé, máme po 9. hodině. Pořad s panem poslancem Jiřím Kouzou končí. Pane poslanče, já vám děkuji, že jste si udělal čas a přijel k nám do studia, protože to je vždycky lepší než po Skypeu. A děkuji vám, že jste nám tady osvětlil spoustu věcí. Doufám, že se vám bude dařit práce jak ve sněmovně, to znamená vám SPD a vám osobně i v Radě Evropy. No a zase za nějaký čas se budeme těšit opět na viděnou a naslyšenou. No, já děkuji za pozvání a přeji všem vlastencům a disidentům dobrou noc. Tak máme ještě jeden telefon, že bychom ho ještě vzali? Tak ještě poslední vememe. Takže vememe ještě jeden telefon. Tak já ho zvoní. Tak dobrý večer, už je sice po čase, ale ještě povídejte. Dobrý večer a možná, že bych zkusil i mimo soutěž, jako jo. Ale dobrý večer, pánové, ale já si osobně myslím, že pan Kovza je velmi inteligentní člověk. A jenom takový malý dotaz. Zkuste KSB a DVTR, pane Kovzo. Moc rád bych tady měl v Čechách někoho takového, jako je Pjakin. Děkuju. Naschledanou. Že bychom ho zkusili pozvat. Já nevím, jestli by pan Pekin chtěl. To za prvé, za druhý. Já neumím natolik dobře rusky, abych mohl simultánně překládat. Já se rusky domluvím, ale abych uměl simultánně překládat, to už to v žádném případě ne. Tak musím se přiznat, že moje ruština už tak je značně zaprášená. Jo. I když jsem svý už zase mluvil velmi dobře. Takže takhle. Takže asi tak. No. Tak ještě jednou díky a přeju vám, se vám ve vaší práci daří. Ať vám prosperují koně. A jenom takový poslední dotaz. Jak často máte čas na koníčky, na ježdění? Tak naposledy jsem se vyškrábal do sedla, je to asi 2 měsíce, možná víc. Nevím, absolutně nemám čas, nestíhám. Zad mi odjíždím, zad mi se vracím. Je to složitý. No, doufám, chtěl jim to dovolenou? No poslední jsem měl v roce 2008. No tak to už je tedy dost dlouho. Takže vážení přátelé, já se zloučím s panem poslancem Jiřím Kobzou a my si teď pustíme písničku a já přitom předám vysílání dalšímu studiu. Studia Beta se s vámi loučím a přeji vám dobrou noc.